podle mého pozorování nejsilnější obranou proti koronaviru a vůbec infekcím je zvýšení vitality, tak jak jsem to říkal, a zvýšení odolnosti, protože je to stejný princip, já jsem nikde se nechránil, žádný očkování nepodstoupil a jak mě přerušil v oblasti maximálního infekce, byl jsem na nejinfekčnějším, 20 let jsem pracoval jako veterinář, na nejinfekčnějším místě v kraji jako za trest. A žádný ochranný pomůcky jsem neměl a za 20 let jsem nebyl nemocen. Protože to je stejný princip je nemoci, je jako chození po žhavém uhlí. Jestliže věřím a chovám se tak a udržuji si vibraci těla tak, že se mě nemůže nic tknout, v oblacích viru chodili lidi kolem lidí nemocných a nemocných koronavirem a neonemocněli. A v každý z vás zažil chřipku, strašně infekční onemocnění, a jeden člen rodiny má horečku, chřipku a tak dále, a ostatní chodí a chřipka nikde. Kde je ta infekce? A ta spočívá právě v tom, že to je nemoc, je karmické vypustování, a čili my potřebujeme plně v sobě obnovit a nabít duchovní sílu, protože ta duchovní síla je v podstatě pomoc Božího vyzařování pro vzducha pro tělo. A to je, prosím, prokázané, protože lidi chtějí, všichni chtějí, a já taky, vždycky vědecké důkazy, tak těch vědeckých důkazů, že bylo něčeho nemožného dosaženo, bylo třeba měřeno. Uvedu jeden příklad, který mě vyskočil. Otec spravoval nákladní auto podepřený. A pod ním si hrálo dítě. A najednou to podepření se začalo povolovat a matka viděla, že to auto padá na to dítě, padne. Skočila a podržela, než to dítě, zasvíčila na dítě a podržela to auto a pak teprve odskočila a to. Načež to bylo měřeno a prosím, změřeno, že ona v tom okamžiku držela 2000 kilo. A 2000 kilo je změřeno, že rozdrtí páteřní obratle při tlaku 2000 kilo jsou na kaši. A toto je zaznamenaný skutečný příběh, nikoliv ze zápisu Sumerský říše, nebo jeden povídal, nebo jedna povídala. Takových existuje mnoho. Proto říkám, poznal jsem, že největší ten zákon, pán to potvrdil, usilujte nejprve o království Boží, ostatní vám bude přidáno. Čili proto je tady to shromáždění, že všichni, kteří tu jsou, okamžitě nastoupí cestu a dostanou podporu těla, zdraví těla, když vší silou nastoupí úsilí o poznání Boží vůle v konkrétní situaci. Nikoliv někde v Egyptě, v Římské říši, tam nebo onde. Zde konkrétně doma v České republice a tady. A na tom místě, co já jsem, to znamená, jsem-li
kuchařka, tak dělám toto a toto, semlí to, dělám to a to z nejlepší vůli a s nejvyšším úsilím a jako dělám to jako bohoslužbu. Tak to je pro nás to ponaučení. Proto je zásadní dělení lidí, o kterém se zmiňuje na tom pohřbu taky Ježíš Kristus, nechte mrtvé a nech pochovávají své mrtvé. Myšleno mrtvé v duchu a nechť se zabývají těmi různými rituály a pochováváním duchu. Nechat všechny ostatní běžet tak, jak běží, jenom na svém místě se svými znalostmi a se svými dispozicemi, které jsou různé, ale Bůh jako všemohoucnost ví, jaké jsou ty možnosti a oceňuje velikost snahy. Velikost snahy je rozhodující pro, a když je velikost snahy a člověk má rakovinu a pojídá bobky kozí, tak se vyléčí. A když není velikost snahy a božská prozřetelnost rozhodne, tak se seběhnou docenti a přescenti všeho typu a kategorií a léčí ho a umře. Takže to je podle mého názoru ta podstata. A začínat se musí od vztahu k lidem, který je naprosto rozvrácen. Vztahy mezi lidmi, sousedy a tak dále jsou v takovém rozvratu, kterém nebyli ani za komunismu a za protektorátu už vůbec ne, protože podle otce vím, jak spolu Češi drželi. A nedrží. Nechají se koupit úplně za babku politici a vykládají, jak úžasně vás povznese, když sem přisunou 50 tisíc nebo 100 tisíc Afgánců. Jo? Nebo kohokoliv. Ti lidi si myslí, já to neovlivním. Já se o politiku nestarám. Hluboký omyl. Každý, který bude hlasovat pro strany, které se nevyjádří k proti přísunu emigrantů, respektive z rozkladných sil, se spolupodílí na jejich řádění, který bude následovat. Který může vidět ve Francii a kdekoliv jinde. Každý, kdo tento hlas, konkrétní hlas, kdo se nepůjde k volbám, spolupodílí se na tom výsledku. A říkám, to je... to není, že by tamhle někde rozhodnou. Teď jsou klíčové volby. Já jsem pamětník, já si pamatuju klíčové volby v roce 46, kdy v květnu 46, jako dneska, protože děda byl 5 roků v Zákopech, první světové války, a byl velký politikář. Druhý můj děda byl nesmírně zbožný člověk bez jakéhokoliv zájmu o politiku. A oba v jiném směru byli mými vzory a vychovateli. A ten děda jako velký politikář u nás seděli za kamny nebo opřeni o kamna kachlový a hovořil k ním hostinské polena. Nevolte ty komunisty, nebo jsou to poslední volby a budete v kolchozech. Volili, protože říkali, jim slíbili farský pozemky. Komunisti řekli, všechny farský pozemky rozdělíme. A rozdělili jim je asi tak na 2-3 roky a za pár roků byli v kolchozech. A byli beze všeho. Zrovna tak je to teď. Ať si každý rozmyslí při nejhlubším tom. Teď tyhle volby do teďka byly sranda volby, protože to byly volby mezi najatejma a nenajatejma, a když nebyl najatej,
tak Bůh koupili ty poslance a viděli jste to, věci veřejné a kočí, jak říkala, a 10 milionů za svození vlády nahraný na těch tohle. Teď se rozhodne v těchto volbách, jaká bude následná koalice a jaká bude vládní politika, jestli bude Orbánovská nebo Schwarzenbergovská. Mohl byste to upřesnit trošičku? Nechci upřesňovat, ať si přemýšlí každý, jak chce. Demokratické strany a KDU třeba většinou, mám potíže s KDU, to se strašně na mě zuří, klerikálové na mě zuří, protože říkám, KDU říká, že se musí chudákům pomoct. A nikdy se nevyjádřila proti dovozu imigrantů. A mnoho právě protože tady volí KDU. A budou se divit, protože po volbách řeknou, v Evropě, jdeme do Evropy a chceme, nemůžeme se jaksi vymezovat. Každý, ať si přečte, kdo se nevyslovil ze stran, jsou to demostrany, a neudělal maximum pro to, to je zase jsou, skutečně, jestli tadyhle nám zbylo málo, ale jedna věc upozorňuju, že jsme velice dobře na tom, protože jsme relativně bezpeční na životě. Jinde jsou kvanta zemí kolem vás, kde nemůžete večer vystrčit nos. A tady z doby komunismu zůstalo, že relativní bezpečnost na životě a relativní bezpečnost na majetku, když nemáte velký majetek, tak relativně, a o to přijdete, protože bandy přistěhovalců, kteří nerespektují nic, budou chodit a ty penzisty a jiné osamělé venku a policie bude tak strašně pracovat, že zjistí, že to vůbec žádný teroristický čin nebyl a vůbec nikoho nevypátrá. Jo? To vidíte jako na těch soudních výsledcích a napsaní písma. Teď je klíčový okamžik a já jsem zvědavý. Slováci svůj klíčový okamžik prohráli. Proto mají Čaputovou a samostatného slovenského Kisku předtím, zvoleného, který, když byl zabitej ten novinář, rázem věděl, a nějakých 10 000 a 100 000 Slováků druhý den věděli, že ho zavraždil určitě Fico. No, v takových složitých věcech. Čili ti jsou mimo hru. Ti tam mají teď samostatné slovenské vedení a tak dále. Jestli budeme mimo hru, my se ukáže právě těmito volbami. Takže, a to je ne, že věc politická, to je hluboce duchovní. To je hluboce duchovní záležitost. Čili nechť každý váží, každý má odpovědnost, protože to, co nastane potom, a to chování, ono to je ovlivněné do určitý míry, ale ovlivněné to je. A to vidíte, jak duchovní síly ovládají média, když tam je hlavním předmětem obsahu televize, pojednání jsou buď sex nebo vraždy. A sex bez ducha, o kterém jsem právě mluvil. A od takové společnosti, když ty mladí tomu podlehají, protože nic jiného neslyší, od takové zkušenosti, skutečnosti se, aniž to budou vidět, ten, co říkal ten pán, za dnu napištěl, to je známo ze Sumerské říše, ale těch říší, který zanikl dokonce 30 000 let před Kristem a td. A nachází v písku a na Sahaře bylo mnoho. A
To, co my nevidíme, jsou živlové a anděle, kteří působí v těch dimenzích vibračně, kam vibračně my nesaháme, a všechny přírodní síly a všechny infekční síly jsou nástroje těch neviditelných sil. A nástroje těchto neviditelných sil se rozjeli, aby zničili západní civilizaci. Totálně. A to, protože je absolutní milosrdnost Boží, tak je dávaný čas, jako každému hříšníkovi, je dáván čas k nápravě. A tak, jak říká Abdulžin, když se změní vibrace, tak ten následek karmický se nedostaví nebo se dostaví jen symbolicky. A zrovna tak je to. To je důvod, proč jsem přijel, protože já jako v rámci toho upozornit na tyto věci a na závažnost situace, že to není tak nějak zvesela a že to není, že nějak bylo, nějak bude a dej si pivo, a nebo hlavně, když nám chutná, a takhle, hlavně právní stát, protože právo lidské je, prosím, a teď můžu srovnávat směšným, protože existuje jen jedno právo a jedna spravedlnost s velkým S, a to je Boží právo. A já jsem byl u soudu, jak probíhají soudy, a viděl jsem tam, jak tam lidi lžou, jak když tisknou. A na základě toho soudci zase různými instrukcemi vydávají soudy. Ale to neznamená, že někdo unikne spravedlnosti s velkým S jiným způsobem. Jeden každý musí usilovat, aby odpovídal té spravedlnosti s vyšším S, s velkým S na začátku. Pozemská spravedlnost je slabá a vede to k tomu ateistický stát, protože základní civilizace je ateistická, takže tam k soudu jste povoláni a budete mluvit pravdu a jen pravdu, a kdybyste vypovídal křivě, můžete být stíhán podle paragrafů tak a tak. To je pro společnost, kde podfukáři vlastně jsou ty nejschopnější, jsou vydáváni za nejschopnější, tak je to výzva taková nic. Byl jsem u církevního soudu jako svědek. A ten připomínal soud za starého Rakouska. A v církevním soudu, byl to rozvodový, mně říká, jste věřící v Boha? A já říkám, ano. Kdybych řekl ne, tak můžete jít s Bohem. Přísahejte, že budete mluvit jen pravdu a nic nezamlčíte. A na základě toho to je už jiný kafe. Toto kdyby bylo, to bylo za starého Rakouska, kříž a Bible postavená, a teď svědci vypovídali, pojďte sem a přísahejte před Bohem všemohoucím, že budete mluvit pravdu a jen pravdu. A pak to vypadalo jinak. Ale že v případě křivé výpovědi budete stíhán podle paragrafu 15 nebo 18, v ateistánu to tak vypadá. A podle toho vypadá tato soudní moc. Tak máme udělat přestávku.